Vážení diváci, dovolte, abych přivítal skvělého mladého sportovce, cyklistu, běžce Stanislava Ročného. Zdravím. Pane Ročný, nebo můžeme si tykat? Dobře, tak podívej, Staníku, můžeš nám tady povědět, jak si to vlastně všechno dokázal? No, tak. Tělo musí být samozřejmě zocelené tréninkem denním. A jak takový denní trénink vypadá? Ráno se vstane, brzy ráno, 4:30, 5 nejpozději. Osprchujeme se, vyčistíme si zuby, vykakáme, protože to se po cestě už řešit nedá. Pořádně se nasnídáme. No a pak důležitá část dne, uklidíme si, protože večer po tréninku už tady na tyto věci prostě nezbývá čas. Zameteme podlahu, vysajeme koberce, utřem prach, na nádobí nesmí se zapomenout. Dobře. No a když to všecko máme, a už pomaličku já myslím, že se můžeme připravovat já myslím, že vlastní trénink. Já myslím, že poděkuji a příště zase spolu s televizními diváky v pořadu Minuta s hvězdou. Příště opravdu minuta.